Tak a my budeme rovnou pokračovat. Téma, které nás čeká, tak jak již Zuzana Hodková uvedla, budeme se věnovat efektivitě veřejných zakázek. A já bych k tomu tématu rád k sobě přizval na pódium experty, kteří z praxe jsou opravdu inspirativními řečníky, takže moc se na ten panel těším a vítám tady mezi námi na pódiu, jestli tady máme mezi sebou Evu Mikulovou za naše poradenství Obec On, která je architektkou a manažerkou i metodik sekce poradenství Obec On ze Státního fondu podpory investic. Ahoj, Evo. Tak, Ahoj, Petře. Pak bych rád pozval Márii, máme tady Márie Kopecká, ano, vedoucí advokátka advokátní kanceláře Havala Partners, která taky jako jedna z právních kanceláří poskytuje vám, starostům měst a obcí, konzultace v oblasti třeba právních otázek, které se týkají investiční výstavby. Takže i v rámci našeho projektu Obec On zase má zkušenosti i třeba s řízením právě veřejných zakázek. Dobrý den. Vítám tady taky Martina Mlčocha, ředitele společnosti Invin, aby jsme tady měli i zástupce společnosti, která zase pohlíží na ty vaše veřejné zakázky z technického pohledu, což je vyvažující zase k tomu právnímu. V neposlední řadě jsem hrozně rád, že je tady mezi námi i Josef Žák, pan docent, který je jednatelem Digital Construction Consulting, ale samozřejmě i docentem fakulty stavební ČVUT. A jsme v Jihomoravském kraji a Jihomoravský kraj je velmi inspirativní z hlediska veřejných zakázek pro veřejné investory. A takže je mi velkou ctí, že je mezi námi také Luboš Věrný, vedoucí oddělení realizace investic Jihomoravského kraje. No a já bych rovnou začal, možná třeba rovnou u pana Věrného, jestli si vezmete mikrofon, vezmeme to třeba rovnou takhle z pohledu posluchačů zprava, aby jsme si trochu definovali rámec té debaty, která nás čeká. Mluvíme o efektivitě veřejných investic. Prosím, zkusme tak třeba do minuty říct, alespoň z vašeho pohledu, z vaší praxe, jaké problémy efektivity staveb veřejných investorů jsou teď z vašeho pohledu nejaktuálnější. S čím si myslíte, že se nejčastěji setkáváme? V čem třeba veřejní investoři selhávají? Dobrý den. Za mě je to jednoznačně u veřejných investic složitost. Je to zákon o zadávání veřejných zakázek, je to projektová dokumentace, která občas neodpovídá v kvalitě a v tom, čem by měla odpovídat, tak, aby jsme mohli dobře zadat a rychle stavět. Skvělý. Další téma nám možná trochu vydefinuje i jiný pohled pan docent Žák. No, z mého pohledu nebo z té mojí oblasti bohužel je velmi jako jednoduché, kam se trefovat. Je to digitalizace stavebního řízení. To, co vlastně proběhlo tady v minulých letech, tak se nám z digitalizace stalo vlastně jedovaté slovo. Myslím si, že tam je obrovský prostor na zlepšení. To, o čem tady bylo hovořeno, to znamená jednoduchá příprava staveb, jednoduché povolování. Je to jeden z klíčů a pořád máme co dohánět. Takže si myslíte, že slovo digitalizace i v případě digitalizace staveb a BIM je tím pádem dehonestováno? Myslím si, že celá ta oblast vlastně jako v očích stavařů z jakéhokoliv úhlu pohledu od developeru a tak dále utrpěla. Jako jednoznačně. Tak třeba to dneska napravíme. Martin Mlčoch a jeho náhled na věc. V čem si myslíte, že veřejní investoři nejvíc selhávají? Tak já nevím, jestli bych nazval tak silným slovem selhávají, ale za mě určitě vidíme prostor. V čem jsou největší výzvy? Za mě bych určitě to specifikoval tím, že v podstatě ta kvalita toho zadání do těch soutěží musí být podpořena tím, že v podstatě ty kapacity v té přípravné fázi se budou opírat od externisty, protože ty obce, ty municipality nemají odborníky, kteří jsou schopni specifikovat ta zadání tak, aby bylo co nejjasnější, aby nedocházelo k nějakým velkým vícepracím nebo nějakým velkým zpožděním té výstavby. Takže za mě tolik. To možná dobře nahráváte kolegyni, protože myslím si, že tohle je i určitě téma, o kterém vždycky mluví Mária Kopecká. A
a to je to, aby si veřejní investoři dokázali vzít inspiraci z toho trhu už před zadáním veřejné zakázky. Je to tak? Je to právě to, už trošku jsem si říkala, že o čem budu mluvit, když mi pan Mlčoch tak jako pěkně nakopl, ale je to tak, ta projektová příprava je asi nejzásadnější a v tom si myslím, že je prostor na zlepšení jako dost velký. Pak i ty zadavatelé, tak já to budu říkat za nás, pak jako dávají velkou důvěru i v nás v právníky, nejsme vždycky technicky takhle zdatní, takže je tam jako fakt potřeba se na to soustředit a získat, když tak i ty informace právě z trhu, jak jste zmiňoval. No a co by doporučila Eva Mikulová? Tak já se přiznám, že z technického hlediska musím rozhodně souhlasit se svými předřečníky. Všechny ty body, které tady padly, tak se k tomu přidávám. Nicméně dnes tady kromě vlastně své profese jako architektka reprezentuji Státní fond podpory investic a vlastně novou aktivitu poradenství a myslím si, že vidím velký prostor v tom, že by rozhodně obce ještě mohly stále více využívat těch služeb vlastně poradenství, které v současné době je jim nabízeno zdarma. No a rovnou, vzhledem k tomu, že máš mikrofon v ruce, tak bych se vrhnul do jedné z oblastí, která je ale z hlediska města obcí teď velmi aktuální. Celá řada konzultací právě na poradenství Obec On přicházela k tématu design buildu. Zaslouží si metoda design build skutečně větší pozornost z tvého pohledu a co je jakoby to hlavní, co je třeba tím hlavním důvodem, proč se pustit do metody design build? Možná poprosím i slajdy. Tak já si přiznám, já si sama osobně myslím, že ta metoda si určitě, nevím jestli přímo, jestli si zaslouží ten prostor, já si myslím, že ona si ho sama vlastně v tuto chvíli našla, nejedná se o nějakou novátorskou metodu, ona už se na trhu v zahraničí používá běžně několik let a relativně jako s úspěchem. A v zásadě v současné době tím, že se o design buildu na trhu bavíme, tak je to o tom, že najednou přišlo nějaké období dotazů, ochota zkoušet tuto metodu. Tady vidím vlastně, že už je náš první slide, kde jsem uvedla metodiky. V zásadě jedna z těch činností Státního fondu podpory investic a jeho sekce poradenství je pomáhat obcím v přípravě lepších, kvalitnějších investičních projektů. Toho dosahujeme, řekla bych, velice zjednodušeně na 2 úrovních. Ta úroveň je vlastně takový předvoj, metodická pomoc. Nabízíme velice jednoduché metodiky a dnes v tomto panelu jsou asi nejrelevantnější, proto jsem je tady uvedla, které se týkají metody Design Build a které se týkají oblasti BIMu. Jsou k dispozici v tištěné podobě u nás na stánku, který je vlastně naproti pódiu a případně pro zájemce, kteří se dívají na online vysílání, tak jsem uvedla i QR kód. Takže vlastně této metodě se věnujeme. A možná ten dotaz zněl, jaké momentum zažívá v současné době ta metoda Design Build. Já bych si asi půjčila graf, který naleznete případně v té jedné z našich metodik. Nejjednodušeji se vlastně ta metoda asi vysvětluje na rozdílu mezi generálním dodavatelstvím, také se tomu někdy říká design bid build. Veřejní investoři, to je vlastně metoda, kterou doposud užívali asi nejvíce. Obliba, soutěž na nejnižší nabídkovou cenu, otevřené řízení a v podstatě vícekrokové zadávání. To znamená, že investor si nejdříve nechal zhotovit projektovou dokumentaci v různých stupních a ve chvíli, kdy vlastně tu dokumentaci měl nějakým způsobem hotovou, tak s ní šel soutěžit toho zhotovitele. Následně ten projekt začal realizovat a velice často, co se nám zbíhá vlastně z praxe, z diskuzí se starosty, tak se stávalo a asi se stává i dodnes, že dochází k tomu, že prostě se najdou nějaké rozpory mezi tou projektovou dokumentací, realitou na stavbě. Některé detaily nejsou dotažené úplně kompletně, někde chybí správně vypočtené položky. A kdo je veřejný zadavatel, tak asi ví paragraf 222 zákona o zadávání veřejných zakázek, takže to jsou takové ty klasické momenty, kdy se trošičku ten zadavatel opotí a modlí se, aby se zkrátka do těch limitů zákonných vešel. A to je v zásadě něco, na co částečně nabízí ta metoda Design Build řešení. Protože tam nejdete ve více krocích, ale v podstatě
soutěžíte zároveň někoho, kdo projektuje a zároveň vám ten projekt i zhotoví. My pro jednoduchost, protože velice často se bavíme o rozdílu mezi generálním dodavatelstvím a design buildem, tak říkáme, že vlastně ten partner je design builder. Je to takové trošičku vypočené slovo z angličtiny. Nicméně je potřeba chápat toho design buildera nejenom jako projektanta a zhotovitele v jednom, ale zejména jako partnera. A není to jenom o tom, že se sloučí ty dvě fáze, projektování a zhotovování, ale je to i o tom, že vlastně ta metoda přináší určité bonusy. Bonusy ve formě inovace, bonusy ve formě know-how, unikátního know-how, vlastně toho partnera, kterého vy máte. To znamená, že to není jenom nějaké krokové postupování a modlení se, abyste nevytvořili chyby v rámci projektové přípravy, ale je to zcela jiný způsob nazírání vlastně na tu metodu realizace staveb. Já jsem zde jenom pro takový, bych řekla, jako prvotní výkop vybrala takové nejčastější pojmy, na které jsme v souvislosti s tou metodou design build tázáni. Asi ten největší odlišnost, co dělá problém pochopit, jak ta metoda funguje, že je trošičku jiná, je ta, že prostě nemáte nebo nemusíte mít detailní projekt na začátku, abyste zadali stavbu. Namísto toho tady nicméně musíte dát dohromady nějaký dokument, jsou to vlastně vaše požadavky jako zadavatele, zákon o zadávání zakázek, konkrétně říká požadavky na funkci a výkon, ale slangově na trhu určitě se potkáte s tím, že se tomu říká takzvaná bílá kniha. Tady bych asi poznamenala, že jedna z nejdůležitějších věcí je mít na paměti dosažení určité rovnováhy mezi tím, aby ty vaše požadavky nebyly definovány příliš vágně nebo naopak příliš detailně a byl ponechán vlastně prostor tomu design builderovi, aby tam právě mohl uplatnit ty své inovace nebo know-how. S tím souvisí i další bod, absence výkazů výměr, fakturace dle milníků. To je oblast, která bych řekla, že dělá problém z hlediska těch veřejných zadavatelů. Ta asi jde ze strany potenciálních auditních orgánů, ale není to nic, co by bylo třeba z úrovně Evropské unie problematické, protože celá řada ostatních členských států s tím nemá problém. Je to skutečně určitá jako folklorní záležitost týkající se České republiky, kdy prostě je tu určité jako lpění na tom mít ten výkaz výměr a kontrolovat podle toho, ale skutečně Už i dotační orgány se toho učí. Prosím? Už také dotační orgány se to učí. Ano, učí se to dotační orgány a já tady musím vlastně i se trošičku pochlubit na fondu, protože i nám se vlastně, my jsme se samozřejmě i interně snažili být průkopničtí a maximálně vyhovět těm veřejným investorům, takže máme několik projektů, kde ti veřejní investoři skutečně připravili projekt metodou Design Build a my vlastně podporu od nás dostali a ta fakturace, ta kontrola samozřejmě nebude probíhat na základě výkazu výměr, ale bude to na základě různých dalších dokumentů podepsaných správcem stavby a jinak zdokladovaných. Já jsem vlastně načala tímto i ten další bod. Celá řada veřejných investorů se nás ptá, jak vlastně takovéto dokumenty dát správně a kvalifikovaně dohromady. Velice často nemají na své straně ty potřebné zaměstnance s potřebným know-how a zkušenostmi, takže to vlastně je něco, co řeší právě takový pojem správce stavby. Záměrně tady píšu tým, protože je potřeba si představit, že to není jenom jedna jediná osoba, většinou potřebujete vlastně tým jakýchsi externích odborníků, kteří vám pomůžou projít vlastně celým tím procesem přípravy, jak té zakázky, tak i vám pomáhají vlastně během realizace. Často padá i pojem FIDIC, smluvní obchodní podmínky. Vlastně si myslím, že i ten pojem se do toho právního řádu českého propašoval právě odsud. Dalším bodem třeba je velice zajímavé se zabývat otázkou metodiky nákladu životního cyklu. Ta přichází zejména na přetřes ve chvíli, kdy se vlastně ti zadavatelé bojí opět. Velice často to vychází z toho, že nemají to patřičné know-how. Bojí se, jestli dostanou skutečně takovou kvalitu, kterou potřebují, kterou si zaplatí, protože tím, že nechávají ten prostor navrhovat design builderovi, tak se obávají, že dostanou spíše třeba nižší standard, jak to ošetřit. Tak jedno z těch řešení je, že si vytvoří metodiku nákladu životního cyklu
A není se zde vlastně asi čeho obávat, protože nějaké vzory metodické, možná už starší, existují na trhu, anebo třeba v případě relativně nedávné realizace Nejvyššího kontrolního úřadu, tak tam si třeba investor nechal tu metodiku připravit přímo na míru od ČVUT. A vlastně asi to poselství poslední a to největší téma je, že pokud chcete realizovat stavební zakázky trochu jinak, než jste dosud byli zvyklí, to znamená to generální dodavatelství, tak je potřeba si říct, že možná dává smysl soutěžit ty zakázky jiným způsobem a určitě existuje celý vějíř možností, jak takovou zakázku zadat. Detaily určitě jsou uvedené v našich metodických příručkách. Asi tady, pokud bych na závěr mohla říct poselství, určitě bych nepreferovala zadávání otevřeným řízením nejnižší nabídkou cenu. Jsou to takové ty nejjednodušší cesty, od kterých si myslím, že poslední dobou je doporučováno se spíš odklánět a hledat ty jiné způsoby, tak abyste skutečně mohli soutěžit a dostávat kvalitu v rámci těch veřejných zakázek. No, tady byl zmíněn tým správce stavby a já bych se teďka obrátil na Martina Mlčocha. Poprosím také, aby si sáhnul pro mikrofon. Jaké jsou vlastně vaše zkušenosti v dobrém či zlém s využíváním metody Design Build, protože vy právě působíte na řadě rozsáhlých staveb u veřejných investorů, které samozřejmě v režimu Design Build už byly realizovány nejenom v oblasti dopravy, což je velmi cenný posun. Jaká je vaše zkušenost s touto metodou? Tak za nás, za Invin, musím říct, že ty zkušenosti jsou jenom ty nejlepší. Určitě je to správná cesta. Myslím si, že je potřeba se akorát ponaučit z chyb na těch realizovaných projektech, protože kdo nic nedělá chyby, takže každopádně i z toho je potřeba se ponaučit. Máme za sebou x projektů, kde se šlo v podstatě se zadáním od studie nebo od nějakých parametrických zadání těch projektů až po vycházení v podstatě z podkladu z dokumentace pro stavební povolení, která sloužila jako podklad pro Design Build. Musím říct, že touto cestou, tou poslední, kterou jsem zmínil, čili jít tou cestou dokumentace pro stavební povolení, kterou potom převrátím do Design Buildu, je ta, troufnu si říct, je ta z nich jako nejtěžší a nejhorší. Takže opravdu za nás jako velké doporučení, pokud se chci rozhodnout jít cestou Design Buildu, zadat ten projekt, dejme tomu na základě nějaké propracovanější studie. Jo, propracovanější studie už nám stačí k tomu, abychom k tomu parametricky zadali, čili dalšími standardy, ten projekt tak, aby ten zhotovitel byl schopný to nacenit. Můžu se teda zeptat vlastně, v který moment je teda podle vašeho názoru důležité zajistit si ten tým správce stavby, v který tým přípravy zakázek, aby to tady jasně zaznělo, je dobré, kdy je to výhodné skutečně pro toho investora? Tak za nás určitě doporučení mít ten tým správce stavby v podstatě vybraný už během tvorby té studie, protože dost často, a nemyslím to jako bezlém, ale dost často ty obce nemají prostě ty odborníky na své straně a potřebují je co nejdřív, protože ty zadání potom jak technicky, tak i třeba smluvně jsou, řekněme, velmi nedokonalé někdy a pak samozřejmě se to vrací v té fázi té realizace, kdy ten zhotovitel, který má na své straně opravdu velký tým odborníků většinou, tak potřebuje mít to zrcadlo na té straně u investora, respektive investor si najme externisty typu našich společností konzultačních, které dokáží to zrcadlo nastavit zpátky a komunikovat. Může to potvrdit i Eva Mikulová, kdy integrovat správce stavby do záměru formou Design Build? Rozhodně s tou odpovědí souhlasím. V zásadě nejvíce často zaznívá co nejdříve. Dobře, pojďme k dalšímu řečníkovi, a to je Maria Kopecká. Pro jaké typy projektů, třeba z vaší zkušenosti, si myslíte, že je tato metoda vhodná? Možná tam budeme mít i nějaký slide vlastně s příklady těch jednotlivých projektů. Tak u toho se nedá nějak typologicky říct, jako pro jaký typ staveb. Jo? Závisí na připravenosti projektu, závisí na potřebách zadavatele. Většinou
základním pravidlem je, že je to vhodné tehdy, kdy ten zadavatel ví výsledek toho, co chce, ale je mu vlastně jedno, jakým způsobem tam dojde. Ale úplně ta samá stavba, když si vezmu, nevím, nějaký obytný dům, jako může být, že u jednoho zadavatele jako je mu to jedno, chce mít 20 nových 2+1 postavených, jo, takže jako půjde design buildem, jiný zadavatel to může využít na, nevím, nějaké účely sanatoria nebo něco jiného a prostě ta samá budova jako musí být do posledního detailu naprojektována. A tady máme nějaké ukázky právě jako toho, jaké různé stavby, se kterými jsme se my setkali, tak byly tím design buildem a jak můžete vidět, jsou to různé, někdo by řekl například jednodušší stavby jako atletický tunel, nebo teďka jsme design buildem dělali skatepark. Jo, v Liberci, kdy bylo jasné, jako, že zadavatel chce, já nevím, u rampy, ale bylo mu jedno, jako, jakým způsobem se to naprojektuje, až přes různé jako komplikované vestavby koncertního sálu nebo jako zložité administrativní budovy, rekonstrukce Emaus. Velmi často se to využívá na dopravních projektech, ale není to jako dáno, že to musí být jenom na tom. Je tady perlička jako dodávka vlakového rozhlasu, což vlastně byla dodávka jako hlásičů do vlaku, ale tu jako zadavatel se rozhodl zadávat typem design build a bylo to vlastně ke prospěchu věcí. No, to znamená, nejsou to jenom ty miliardové projekty nebo desítky milionů, ale jak říkáte, i třeba projekt skateparku nebo z naší zkušenosti i třeba oblast veřejného osvětlení. Jak se vlastně, a to možná se vrátíme o ten váš slide zpátky, jakým způsobem vlastně se na tom projevuje, co jsou vlastně ty důvody, proč právě i u takových projektů se design build vlastně, proč dává smysl? Dává smysl právě kvůli tomu, ono to zmiňovalo už i Eva, jako využít ty zkušenosti toho dodavatele, jo. Ono to souvisí vlastně se vším, co tady bylo řečeno, i s tou projektovou přípravou, i s tím, že zadavatel nevždy má na své straně takový tým odborníků, který by mu to dokázal jako precizně nadefinovat. A co si budeme, jako ten dodavatel má dlouholeté zkušenosti, ví, co teďka letí, co je jako, jaké inovativní trendy, takže právě jako to dokáže častokrát i navrhnout líp a pro zadavatele to má jako výhody, jako je tady jako ten obrázek vpravo, má jenom jednoho smluvního partnera, všechno řeší s jedním jako zhotovitelem, který odpovídá za to, že projektová dokumentace je skvělá. Pokud má vady, všechno jde za ním, takže je tam snížené riziko nějakých víceprací, které by mohly se objavovat, jo, což je pro zadavatele jako velmi lákavé. Bývá to jako rychlejší než jako projektování, pak zase soutěžení zhotovitele, takže je to určitě jako se to projevuje v úspoře časové i finanční, nebo k tomu to minimálně směřuje celá ta metoda design build. Vy, když tady máte vlastně i rozdíl mezi tím klasickým a tím design buildovým jako přístupem, dá se říct vlastně, kdy v tom modelu vzniká i ta časová úspora nejvíc, protože další, a to je možná moje otázka na Luboše Věrného, ale to si pak nechám na později, protože další věc je právě ta časová úspora, proč se často veřejní zadavatelé do design buildu vrhají. Tak jednak je to už na začátku, už v tom výběrovém nebo zadávacím řízení. Jo. Organizuju jedno místo dvou, vybírám toho jednoho, nečekám vlastně, je to i pak v tom průběhu samotné realizace. Jo. Zhotovitel, ten stavebník, když to vezmu, nemusí čekat úplně na projektovou dokumentaci, ale už koordinuje s projektovým svým týmem nebo kolegou jako ty přípravné práce, takže oni mohou probíhat vlastně zároveň vedle sebe a tím jako tam nevznikají různé proluky. To by možná bylo dobré doplnit zase i z pohledu investora, jako je právě třeba Jihomoravský kraj, který si má bohaté zkušenosti. Když chce veřejný investor třeba stihnout nějakou uzávěrku dotačního programu, dává pak třeba šanci design build lepší, třeba že by byla, zase záleží asi na typu projektu. Tak určitě já bych neřekl, že je to výrazná úspora času. Platí tady to, co zaznělo, máme jedno výběrové řízení, ale to, co zaznělo ještě chvíli předtím, je, my potřebujeme prvně správce stavby. Prostě bez něj my design and build nikdy nezačneme.
Takže ho musíme vysoutěžit nejdřív. Takže ho musíme vysoutěžit, správce stavby mi zkontroluje zadání, případně připraví další přílohy a teprve potom tendrujeme dodavatele. Ten tendr je samozřejmě náročnější, tím pádem zabere víc času, než když budeme soutěžit s hotovou projektovou dokumentací. Ale ten čas, který na začátku neušetříme, tak ušetříme právě v tom průběhu výstavby, kdy stačí získat povolení stavby a můžeme začít dělat hrubý terénní úpravy, můžeme začít chystat zakládání a zároveň s tím doprojektovávat zbytek té stavby. A tam je ta úspora. A moje zkušenost s těma designem buildovejma projektama je, že ten dodavatel, který má společný termín pro projektování, získání stavebního povolení a pro stavbu, umí získat stavební povolení výrazně rychleji než projektant, který ten čas vlastně dneska mu běží a on se vymlouvá na nečinnost stavebních úřadů. Ten zhotovitel si ty stavební úřady umí přesvědčit. Zeptám se Evy Mikulové, jaký si myslí, že jsou vlastně bariéry tedy pro větší využití design buildu? Já si myslím, že v současné době možná do jisté míry je to určitá jako neznalost, detailní neznalost ze strany obcí, co to vlastně ten proces celý reprezentuje a obnáší. Tak právě těm obcím ty pomůžeš. Přesně tak a v podstatě je to určitá oblast, kde se my snažíme etablovat a snažíme se vlastně edukovat o tom, jak ten proces funguje, co investory čeká, jak se na něj co nejlépe připravit a vlastně souhlasím tady i s těmi radami, co vlastně zazněly. Ve chvíli, kdy obec nemá ten svůj tým, ono to někdy třeba vzhledem k velikosti té obce nedává třeba smysl držet si tým odborníků a mnohdy vychází prostě levněji nárazově si to know-how koupit na trhu, vlastně to nejlepší a nejaktuálnější, co máte. Já bych možná i zareagovala vlastně k tomu předchozímu dotazu, který se týkal vlastně té úspory času. Ono to vlastně, samozřejmě jako ta časová úspora tam je to nějaká učebnicová výhoda, nicméně jedna z velkých výhod, která souvisí zejména s obcemi, souvisí i řekněme s politickými cykly. Velice často obce zkrátka mají zájem mít všechny ty činnosti pod jednou smlouvou. A ve chvíli, kdy zasmluvní ten projekt, tak ví, že už prostě exekutivně jako dojdou jednoho dne k tomu konci. Protože ta předchozí metoda, respektive to generální dodavatelství vyžadovalo vlastně posun po jednotlivých fázích, to znamená nějaká studie, pak dokumentace pro územní rozhodnutí, pak dokumentace pro stavební povolení, pak dokumentace pro zhotovení stavby a pak se teprve tedy šel soutěžit ten zhotovitel. A pro spoustu lidí, kteří fungují a pracují vlastně ve veřejném sektoru na obcích, tak to jsou všechno milníky, kde vlastně někdo může přijít a zastavit ten projekt. Takže ten design build, jedna z výhod je jednak ta rychlost, ale je to i vlastně to, že máte jeden velký proces pod jednou smlouvou a většinou už je to demotivační pro nějaké, řekněme, část politické reprezentace to rušit. Takže pokud jako úředník připravujete projekt, je to pro vás určitě jednodušší z tohoto hlediska. To by bylo dobré ještě, abychom stejnou otázku doplnili i od Josefa Žáka ještě. Přece jenom, a nechcete vy jste se přece jenom hlásil o slovo, něco doplnit? Jde o to, že já jsem to směřoval na vás záměrně, i z toho důvodu, že tady byla zmíněna jedna oblast, a to je, jak vlastně Eva Mikulová říkala, jak zvážit to zakomponování třeba nákladů životního cyklu celé stavby. U takového projektu už samozřejmě bavíme se o jiných projektech, než o tom mém příkladu, kdy design buildem řešíme třeba to veřejné osvětlení. Tam asi si umím představit, že zrychlíme tu stavbu, zrychlíme tu přípravu toho projektu, aby jsme stihli uzávěrku dotačního titulu, ale pokud se bavíme o tom, abychom skutečně připravili projekt, který zahrnuje třeba i tuhletu oblast zakomponování nákladů životního cyklu, tak to už musíme jít do BIMu, do digitalizace, otvíráme úplně jiný vesmír. Jasně, tak digitalizace a využití by mu Jo, poprosím mikrofon na kolmo. Dobře, budu takhle, děkuju. Takže jednoznačně využití digitalizace a BIMu má sloužit k tomu, že ať už se použije jakákoliv metoda dodávky, tak to pomáhá. Tak to pomáhá tomu projektu, aby ho to zjednodušilo, zlepšilo, aby ta komunikace mezi zúčastněnými stranami šla prostřednictvím nějakých elektronických nástrojů, kde se to prostě dělá snadněji. A je to podobné, já použiju příměr, jako když jedete na dovolenou a využijete navigaci.
tak si pomůžete si nějakým nástrojem a prostě je to trošičku snazší a tak to má pomáhat a už je jedno, jakým autem tam jedete. Tak to mě tak jako napadlo. A k design buildu já se pořád nemůžu zbavit jedné myšlenky, že tady nezaznělo, že vy využijete technologické know-how toho zhotovitele. To znamená, nemusíte navrhovat skládané stropy, nemusíte navrhovat panelové stropy, přijde tam zhotovitel, který má udělat stropní konstrukce a on je třeba zvyklý a technologicky výborně umí monolitické stropy. A to je úspora časová, to je úspora finanční a je to jedna z výhod. Skvěle. A zase zkušenost Martina Mlčocha s tímhletím tématem, zrychlení přípravy? Tak já bych jenom podpořil teď ten názor, který tady zazněl, co se týče design buildu a respektive toho, že vlastně ten zhotovitel už si tu dokumentaci připraví na to, co je zvyklý, na to, co třeba ten projektant vnímá jinak, ale ten zhotovitel si to stejně na té stavbě potom snaží protlačit jinou formou. To za prvé, za druhé bych se ještě rád vrátil k tomu design buildu, respektive k té realizaci formou design build v podstatě toho dodavatele, který tu nabídku podá, tak on ji podá většinou ve sdružení s nějakým architektem, s nějakým projekčním studiem. A dost často, podle našich zkušeností, se stává to, že v podstatě to sdružení nemá hlavu. Je potřeba už od vás, jako od obcí, od prostě zadavatelů, požadovat ten vršek té pyramidy, ten vrchol té pyramidy, což je jejich jeden zástupce. Ať se nám na tom projektu v podstatě nedohadují mezi sebou, kdo to jak myslel. Architekt říká něco jiného, zhotovitel nám říká něco jiného, my říkáme, ale vy jste ve sdružení, vy máte působit jako jednotně. Takže za nás určitě velké doporučení trvat při té nabídce na to, aby tu vícehlavou, nechci, aby to veznělo škaredě, saň zastupovalo prostě jedna hlava. Jo, to je za nás určitě praktické doporučení. Navíc dost často tady padají dotace. Je potřeba jim definovat těmto jako zhotovitelům do smluvních podmínek, jestli se to řídí nějakou dotací a ty podmínky jim tam dopředu dát. Stává se nám, že pak ti zhotovitelé říkají, ale my jsme o tom nevěděli a nás to v podstatě nezajímá. Takže teď mluvím opravdu z našich jako praktických zkušeností. A poslední taková věc, nespoléhat se jenom na normy. Nedefinovat to, že ten dům nebo ten objekt, který chcete zadat, má splňovat ČSNky. Popsat, co umíte i z provozu, jak to má fungovat provozně. Dejte si na to opravdu čas a popište to, protože hodně vám to potom při té realizaci pomůže. No a pokud připravuji zakázku metodou design build, jaké podklady z vaší zase zkušenosti si myslíte, že je vhodné mít na startu připravené? Čím byste zase z praxe takový ty typy, mně se hrozně líbil ten typ teďka směrem k té jednohlavé sani. Tak za nás, tak jak už tady zaznělo, v podstatě propracovaná studie, vybrat si společně s externím právním zástupcem nějaký smluvní standard, buď to bude FIDIC, nebo to bude i český nějaký národní standard. To myslím, že tady ještě nezaznělo, což je důležitý. Ano. Ano. V Česku se dnes čím dál přijde víc, ta tendence je vzestupná, používají smluvní podmínky FIDIC. Ne každý je jejich jako fandou, když to řeknu otevřeně, protože lidé a obce a vůbec zástupci obcí se toho jako bojí, protože používá se nové názvosloví, je tam správce stavby, nejsou tam více práce, méně práce. I ministerstva, ano. Takže určitě je potřeba mít v rámci těch podkladů, abych se vrátil zpátky k tomu tématu, mít za nás nejlépe propracovanou studii a standardy. Standardy, kterými popíšete to, co jsem říkal. Od požadavků na provoz, od nedefinovat to opravdu jenom tou ČSNkou, ale definovat relativně dopodrobná to, co vlastně už jako teď víte, že chcete v tom projektu mít. No, já bych se obrátil na Márii Kopeckou. My se už bavíme taky o tom, jak hodnotit uchazeče vlastně při využití metody design build. Tak ono zde navážu vlastně na slajdy na začátku Evy Mikulové, kde tak nějak si to Evy zhrnula. Velmi doporučujeme klientům v tomhle nehodnotit jenom cenu. Jo? Prostě cena je prokletá už i v tom, že vybírám si někoho jednak, jelikož mu dávám tu důvěru, vsázím na jeho know-how, tak chci, aby byl ten zhotovitel kvalitní, měl zkušenosti už s tím, co dělá, takže ideální a velmi doporučené nehodnotit
jenom cenu, ale i nějaké kvalitativní kritéria, nebo jak tady zaznělo, nějaké náklady životního cyklu. Jo. Z těch kvalitativních samozřejmě to souvisí s tím, jaký předmět soutěžím, nebo co dělám tím FIDIKem, takže ze zkušeností se setkáváme velmi často s tím, že se hodnotí jako kvalita toho realizačního týmu, jejich předchozí zkušenosti s obdobnými zakázkami, nebo s FIDIKy, což posvětil teďka i ÚHOS, jakože se může jako hodnotit tahle, nebo posuzovat tahle zkušenost. Nebo pokud má zadavatel silný tlak na brzké dokončení, jo, tak může se zohlednit jako nějaká výhoda dřívějšího dokončení toho termínu. U dopravních staveb často jako zadavatelé hodnotí nějakou zkrácenou dobu uzavírek různých, které bude mít, jaké bude mít dopady tento projekt do těchto uzavírek. Takže nově, Eva to vlastně i zmínila, se zadavatele čím dál míň bojí, nebo snažíme se dělat osvětu i v takzvaných BVA kritériích, no, které jsou jako komplexní hodnocení nějak popisu rizik, které vám ten zhotovitel jako sám identifikuje, které vidí z těch podkladů, že by projekt mohl mít, sám navrhne nějaká opatření nebo řešení do realizace a tenhle podklad se pak stane vlastně závazným i do té smlouvy a on sám se tím musí řídit. Takže rozhodně upřednostňujeme ve větší míře kvalitu. Zase velmi důležitý dotaz je, jak si stojí v rámci design buildu vlastně architektonický návrh. Má být součástí nebo je potřeba nějakým způsobem vlastně oddělit tu fázi, jaká je vaše zkušenost? Já samozřejmě potom už koukám i na Luboše Věrného a jejich příklady z Jihomoravského kraje, ale to necháme potom nakonec. Tak já tím pádem otevřu tému, nebo jako začnu. Ono to už tady bylo zmíněno, jako nějaký podklad ten zhotovitel by měl snad i musí mít, abyste mu dali tu základní představu, jakou o tom máte, jo? Protože co není dáno, jak kdyby nebylo a dostanete pak úplně rapidně něco diametrálně odlišného, než si představujete. Takže rozhodně se doporučuje mít minimálně úroveň nějaké dobře jako zpracované architektonické studie nebo jakékoliv studie a klidně se pak může tomu zhotoviteli říct, jaká část té studie je závazná. Nemusí být celá, mohou být nějaké podstatné části a ve zbytku už pak vsadit na tu jeho know-how, inovativnost a tak, ale na začátku se doporučuje aspoň za nás to zpracovat. My jsme se tady dotkli jednoho zásadního dalšího trendu a to je digitalizace stavebních projektů. Takže už přirozeně přecházím i k Josefovi Žákovi a k jeho doméně právě, a to je BIM. V podstatě teď nám začínáme uvažovat o tom, kdy vlastně používat informační model stavby a BIM u vybraných zakázek. K tomu poprosím, máme tam i prezentaci. Je to téma, které dneska potřebuje přece jenom trochu větší edukaci u obcí. Předpokládám, že s tím ještě bude nějakým způsobem to chtít trochu času, než to dospěje tam do těch potřebných, jako do potřebné míry vnímání. Kdy je to ten správný čas, kdy používat informační model stavby u veřejných zakázek a co na to vlastně z hlediska nového zákona, který platí s účinností od 1.1.2027, co to znamená za dopady pro města a obce? Děkuji za slovo, pokusím se na tuhle otázku odpovědět několika slajdy. Já bych si vlastně přál, aby jak design build, a možná, že už se i stává, takovou jako standardní metodu dodávky. Ono to bude chviličku ještě trvat, že řada obcí se to učí, ale vidíme jednoznačně, že u těch jako velkých veřejných zadavatelů k tomu přistupují tak, že pravděpodobně v nějakém horizontu 2 let se z tohoto stane standardní metoda dodávky. A asi obdobně bych si tomu přál i u použití digitalizace a celé metody BIM pro stavebnictví, aby vlastně jsme se posunuli do 21. století a také se z toho stal vlastně nějaký standard a vnímali jsme to tak jako běžnou součást vlastně stavebních projektů. Já několik slajdů tady zkusím ještě předsvaknout, výborně. Když se vrátíme do té reality, která vlastně je na řadě stavebních projektů, tak vypadá nějakým takovýmto způsobem. Víte, že máme projektovou dokumentaci v papírové podobě, řadu pare a současně používáme a nadmíru využíváme PDF formáty ve stavebnictví.
Použití digitalizace metody BIM znamená, že řadu agent my přesuneme pouze do té elektronické podoby, to znamená pracujeme s výkresy ve formátu PDF, pracujeme i s digitálním modelem stavby. Já se v těchto slajdech vlastně snažím využívat ty obrázky a digitální modely staveb tady projektů Jihomoravského kraje, takže tady můžete vidět projekt S-Centra Hodonín. Z tohoto digitálního modelu stavby ta projektová dokumentace vzniká, ona se z něj generuje. To znamená, jestliže zapracováváte nějaké změny, tak výrazně zapracováváte jednodušeji. Na těch velkých projektech samozřejmě velmi zápasíme s časem. Padlo tady téma více prací, méně prací, jejich vyhodnocení, dopadu do projektu. Jestliže máte takovýto digitální model stavby, tak pracujete prostě s těmito daty a výměry a výkresy můžete výrazně rychleji přepracovávat. Já teda řeknu několik obecných zásad, které lze napříč tou digitalizací najít. Jedná se o využití informačních systémů a nějakých, řekněme, balíčku dat. Jeden z těch informačních systémů je společné datové prostředí. Vy si ho můžete představit jako úložiště. To úložiště splňuje nějaké požadavky na to, aby umožňovalo komunikaci projektovému týmu. Vidíte tady zúčastněné strany, jako je architekt, projektant, správce stavby, zadavatel, objednatel, technický dozor stavebníka a tak dále. Je to nástroj pro výměnu informací. Současně to společné datové prostředí musí umožňovat práci s tím digitálním modelem stavby, jak jste ho viděli na začátku. Ta stavba, když se takhle vrátím a tady překliknu, tak ona není polorozbořená, ono je to tím, že máme z levé strany skrytou stavební architektonickou část a vidíte tam ty jednotlivé technologie, tak my v tom společném datovém prostředí máme možnost ten digitální model stavby prohlížet, obsahuje nějaké grafické informace, negrafické informace a je propojen s dokumentací. Nedílnou součástí, a použiju vaše slova, životních nákladů nebo celoživotních nákladů té stavby je využití systému pro správu a údržbu, takzvaných CAFM systémů, do kterých my na konci stavby tato data, které jste získali během výstavby, můžeme přelít a můžeme tento systém vlastně využívat pro správu objektu. Když se podíváme na nějaké konkrétní příklady, kdy jsme vlastně tyto zobecněné principy aplikovali, tak tady vidíte několik zase digitálních modelů staveb. Je tady opět místní projekt Sanatoria Pálava, ten je vidět vpravo nahoře. Já tady mám vlevo i vlastně jednu z takových staveb, já ji říkám, že historická je v tom smyslu, že již před 14 lety ten digitální model stavby v té podobě, jak to dnes používáme, na jiných stavbách na tomto projektu vznikal. Jsou tady vidět ale příklady technologií. Když máte technologicky složitý komplex, tak tam se jednoznačně využití toho modelu a té digitalizace hodně vám to zpřesní ten projekt, vy chytáte řadu kolizí předtím, než jdete s tou stavbou do realizace, ale jsou tady vidět i třeba dopravní stavby, to znamená, tyto principy jsou vlastně využitelné i pro přípravu dopravních staveb. Dnes jsou pro nás stavební projekty nebo stavby, chcete-li, v skutku technologicky náročné celky. Vidíte tady komplexní technologie použité v projektu Sanatoria Pálava, opět tady projekt tady Jihomoravského kraje. S úsměvem já říkám, když takto skryjete, slečete tu stavební architektonickou část z jakékoliv stavby, tak vám připadá, že stavíte elektrárnu, ale ono je to tak, že vlastně v skutku se za posledních 20 let ty stavby posunuly výrazným způsobem k tomu, jaké technologie máme zabudované, abychom řídili a měřili a abychom měli vevnitř danou pohodu vnitřního prostředí. Ten digitální model stavby na sebe má teda navázané nějaké negrafické informace, to v tom předchozím slajdu není vidět, to si představte jako ceny, to si představte jako informace o zárukách, to si představte jako požadavky na výkon a funkci, třeba definované právě nějakou bílou knihou nebo knihou standardů v tom design buildu. Společné datové prostředí, tady je ukázka teda z našeho systému společného datového prostředí, které je založené na platformě Microsoftích produktů, takže jestliže někdo znáte, umíte pracovat s Teamsy, jestliže umíte pracovat s SharePointem, tak to není vlastně takový jako posun, že byste dělali v jiném systému, ale najdete tam ty běžné ikony, na které jste zvyklí. K
K tomu je tam samozřejmě dopracované ty požadavky, které my pro ty stavby musíme zajišťovat, to znamená digitalizace procesů, je to obecně řečeno, ale to, že vám schvaluje ten systém, vám zajišťuje rozeslání těch dokumentů a jejich schvalování, třeba v e-mailu nebo jiným způsobem. Je tam i, použité jsou metody strojového učení, takže můžete zadat nějaký dotaz, který vám prohledá pouze tu projektovou dokumentaci, kterou tam máte nahranou, smlouvu o dílo, celou zadávací dokumentaci a ty informace vám třeba připraví a ve velmi rychlém čase vás třeba seznámí s nějakou oblastí té stavby. Systémy pro správu a údržbu, tady je zase ukázka, jak ty systémy mohou vypadat, jsou to nějaké statistiky, hlídání vlastně revizí, ta konektivita, už dnes zjišťujeme, že na tom trhu je jako velmi dobrá, to znamená, že máte strukturovaná data z realizace, můžete si takto ty systémy naplnit a nechat si hlídat tu stavbu a nechat si zajišťovat ty revize prostřednictvím třeba těch společností, které ty revize pro vás zajišťují. S použitím BIMu, těch nástrojů, které já jsem tady ukazoval, tak se sebou samozřejmě nesou nějaké náklady. Ty náklady jsou zpravidla vyšší právě v přípravě těch staveb, hovoří se o 5–10% ne z investičních nákladů, ale třeba z nákladů na projektovou dokumentaci, tak toto omezme. Já vždycky říkám, to je ten nejlepší okamžik, kde můžete do toho úspěšného projektu správně investovat. Vytvořit si lepší detail, lépe si tu stavbu navrhnout, aby se vám už vlastně tyto investované prostředky třeba vracely v rámci realizace tím, že máte snížené množství více prací a snížené množství změn na tom projektu. A samozřejmě vyprofilovat si tu stavbu, vytvořit si digitální dvojče, tak abychom měli z té stavby největší užitek, protože ta příprava a realizace je vlastně nějaký prostředek k tomu, abychom konečně měli tu stavbu a užívali ji k tomu bydlení, k té výrobě, chcete-li. Tak já už jsem vlastně některé ty výhody použití digitalizace asi uvedl a co se týče zákona, ono by se dalo jenom o samotném zákoně 330 2025 sbírky hovořit půl hodiny, takže já vlastně jenom řeknu ve stručnosti, že to, co jsem tady popisoval, to znamená využití těch digitálních modulů společných datových prostředí je vlastně vyžadováno dneska zákonem, je to od 1.1. pro nadlimitní veřejné zakázky, jsou tady vypsány ty informace, které ten digitální model stavby bude muset obsahovat, že bude potřeba využít to společné datové prostředí. A opět i z toho zákona teda platí, že ta povinná osoba, což jsou ti veřejní zadavatelé, mají tu povinnost stanovit ten rozsah. To znamená, vlastně se vrátíme opět na začátek k té zadávací dokumentaci, k té smlouvě, což je klíčový okamžik, kde je potřeba vlastně toto všechno vyspecifikovat a upravit. To je vše, děkuji. Já jsem si všiml, že z publika si někteří vlastně i fotili vaši prezentaci, tak pokud jste registrovaní, takhle, možná, že jste si fotili vlastně naše panelisty, tak tomu samozřejmě nemůžeme nic namítat, jsou to všechno sympatičtí lidé, takže je klidně foťte. Ale pokud vás zajímají ty samotné prezentace, tak pokud jste si provedli registraci tamhle u našeho tamhle u děvčat vlastně na kraji stánku SFPI, zanecháte tam na sebe e-mailovou adresu, pokud jste ji nedávali už elektronicky, tak všechny ty prezentace vám rádi zašleme. Já se rovnou pana docenta Žáka zeptám, kdo z veřejných zadavatelů má podle vás dneska nejlepší zkušenosti s použitím metody BIM? Je to jednoduchá odpověď, je to Jihomoravský kraj v skutku. Těch projektů je tady řada, Jihomoravský kraj už jako s použitím BIMu digitalizace začal a já to nebudu říkat před kterými lety, protože bych se spletl s těmi prvními projekty, ale jednoznačně bych řekl, že je na výši. A je i vidět, že vlastně jako firmy tady z Jihomoravského kraje dneska jsou i díky tomuto z mého pohledu úspěšní a úspěšnější i v jiných regionech v rámci České republiky. No a to je samozřejmě důvod pro to předat mikrofon zase na Luboše Věrného. Jestli on nám může právě představit vaše zkušenosti i s pomocí teda několika obrázků, které Luboš Věrný má ve své prezentaci na těch konkrétních vlastně referencích Jihomoravského kraje. Takže ještě jednou dobrý den. Já mám představený hromadu věcí, co už tady zaznělo, takže to proběhneme rychle a pak je to několik našich pilotních projektů, které už u nás vlastně nejsou skoro ani pilotními projekty, ale jsou běžně zadávanými projekty až k tomu výsledku, který se u nás dostavuje. U nás projekt Design and Build a BIM už znamená v podstatě automaticky každou druhou projektovou dokumentaci, kterou děláme, zpřísňujeme si požadavky zákona,
chceme co nejdřív získat co největší množství budov do správy a údržby a výhoda výstavby Design and Buildu tady zazněla několikrát. Já možná ještě řeknu jednu, že tady na tom slajdu to je dotace. Když máte dotace, rozhodně na Design and Buildu nezačínejte. Bojujeme se všema dotačníma orgánama a myslím si, že umíme bojovat a ne vždycky odejdeme jako vítězové. To je možná moje drobný upozornění, ale to, že získáme to nejlepší z dodavatelů, to tady zaznělo. To, že nepotřebujeme položkový rozpočet a opravdu nehledáme každý chybějící svítidlo, to tady zaznělo taky. Máme to, co potřebujeme, a to je ten výkon a funkce. Tam jenom vás doplním, že se to určitě netýká dotačního programu Státního fondu podpory investic, kde jsme opravdu už profinancovali projekty metodou Design Build, takže u nás tu metodu umíme. A chcete po těch investorech, aby vám na konci dali rozpočet? Nepotřebuje. Je tam, nemyslíme, ne položkový rozpočet. Nám vlastně všichni donátoři dotací vždycky řekli, chápeme Design and Build, ono rozpočet mít nemá, ale jestli chcete peníze, tak nám ho dodat musíte. Takže možná je pošleme k vám na inspiraci. Tak, já se vrátím k prezentaci. Důvody pro výběru Design and Build. Já jsem je tady takhle shrnul a já vlastně na všechny z těch odpovědí nikdy nedokážu říct ano. Protože časová úspora mi nemusí vzniknout. Lepší nabídkovou cenu nemám jak ověřit, já v ní pevně vždycky věřím. A to, že nebudu mít více práce, taky není pravda. Více práce budu mít na každé stavbě, když neudělám kvalitní zadání. To, co je pro mě důležité, je udělat co nejlepší zadání a je úplně jedno, jakým způsobem budeme začínat. A že přeneseme zodpovědnost na dodavatele, to je taky nesmysl. My přeneseme jenom to, co jim předáme. Dodavatel není vševědoucí a nemůže vědět to, co víme my a nezdělíme mu. A jestli si zjednodušíme přípravu, za mě ty nejsložitější projekty, které jsme dělali, tak jsme dělali tady s kolegou a s jeho firmou, s Invinem. A opravdu my jsme si přípravu zjednodušili a to je tím, že se nám podařilo vybrat si velice kvalitní firmu. Tam, kde jsme si kvalitní firmu nevybrali, tam jsme si přípravu výrazně zesložitili, protože jsme učili správce stavby, jak nám má nachystat zadání. Ale to, co získáme, je to, že se ta stavba vlastně všem líbí a je tak trochu všech a všichni se na ní podílí a hlavně ten dodavatel vlastně do toho vnáší svoje know-how, což je podle mě úplně super. Zazněla tady taky věc, od které fáze záměru má smysl začít. A já mám tady starou terminologii stavebního zákona, mám tady novou. Za mě je jeden z nejlepších bodů, kde začít, je architektonická soutěž a začít od té myšlenky. Zase ty dva projekty, které jsme chystali jsme s Invinem a myslím si, že se ty zadávačky povedly. A je to lepší, méně svazující, než když začneme u realizační projektové dokumentace, prostě, která je třeba zastaralá, nebo máme povolení záměru, který už hodně svazuje. Prostě čím volnější ruku dáte stavebníkovi, potažmo tomu jeho projektantovi, tím lepší přínos můžete získat. Zpracovatelé podkladů, zaznělo to tady taky, těch zpracovatelů je výrazně víc, než když si vezmete klasického projektanta. Máte správce stavby, pod kterým je několik osob, který pracují běžně, já si myslím, že my máme 5-6 osob zasmluvněných pod správcem stavby, je to TDS, je to koordinátor bezpečnosti, je to koordinátor profesí, prostě hromada dalších lidí. Máme tam zadavatele, uživatele, který do toho vstupuje a který je vlastně ten nejdůležitější. U nás standardní BIM manažer, pokud budeme mít smlouvu jako Performance Design and Build, potřebujeme konzultanta, který nám nachystá podklady, výpočty a zpracovatele průzkumu, který vy většinou schováte pod projektanta všechny, když zadáváte klasicky. Ale tady si ty věci musíme zadat sami a buď je přeneseme na správce stavby, anebo si je vytendrujeme my. My si je tendrujeme sami, protože si zadáme to, co chceme. Členové realizačního týmu jsou tady rozepsaní. Za mě je to daleko širší realizační tým, než když projektujeme a stavíme. Je to hromada lidí, kteří do toho musí vstupovat. To, že podklady pro Design and Build nejsou nic jednoduchého,
podle mě, kdybychom vytiskli klasickou projektovou dokumentaci a vytiskli jsme podklady pro zadání design and buildu, nebude tam rozdíl v tloušťce a množství papíru, který potiskneme. Já se tady věnuju nejvíc dvou z těch příloh, což je kniha standardů a kniha místností, kde jsem vycházel z jednoho projektu, který bohužel nedopadl, nepostavil se, ale byl vytendrován a před podpisem zhotovitele se zakázka rušila, kde v knize místností popisujeme 15 parametrů pro každou místnost. To je víc než v projektové dokumentaci. Těch místností tam bylo 50, ale my si musíme definovat, co v těch místnostech chceme. Všechno popsat, protože jinak to nedostaneme. A kniha standardů nám říká, jak ty věci, které v těch místnostech mají být, jak mají vypadat, co má být u nich definováno. A to třeba v tomto konkrétním případě bylo 134 stran vytvořených a to se bavíme opravdu o zakázce za 100 milionů, a kde většinu tvořil hangár pro vrtulník. Pokud půjdeme do složitého projektu, bude to číslo možná trojnásobný. To, co my často využíváme, tak je performance design and build. Používáme to trošičku jako náhradu i EPC projektů, protože jako kraj si můžeme trošičku dovolit utrácet víc než některé obce, protože ty peníze máme a nemusíme si je napřímo půjčovat od ESEC. A hodnotíme už v návrhu, hodnotíme tu energetiku celého toho objektu, protože to je to, co stojí v provozu víc peněz, než tu budovu postavit. Dále tím získáváme vlastně energetický management někde na začátku té stavby a lepší zaškolení obsluhy, jak ten dům provozovat. To, jestli má BIM smysl, to jsme si tady už dneska řekli, za nás jednoznačně má. Pro nás to znamenalo, že jsme si zavedli metodiku, zpřísnili jsme si pravidla a moji kolegové za mnou chodí a chtějí projekty v BIMu dělat, i ty, které proto nebyly nastavený. To, co u nás pokulhává, je ten poslední zvýrazněná červená, to je ta fáze provozování, kde krom toho našeho odboru do toho musíme zapojit zbytek úřadu a je to velmi složitý najít tu chuť těch lidí, učit se věci dělat jinak. Mám tady příklady dobré praxe našich zadaných veřejných zakázek. Je to kombinace tady toho všeho, co jsme řekli, je to parta zapálených lidí, který tady máme, kolegyně jsou tady účastny a potřebujeme získávat kvalitní partnery, což si myslím, že díky tomu, jakým způsobem zadáváme, se nám daří, protože nekvalitní partneři většinou od nás odejdou se sankcema a s nepořízenou v podobě referenčních listů, protože neskrývavě nám říkají, my potřebujeme reference na BIM, na design and build, ale nedostanou je, protože málo kdy se jim podaří tu stavbu dostavět dobře. První stavba, která její příprava začala v roce 2018, takže před 8 lety. Začala ještě před mým příchodem na krajský úřad a kolegyně už utekla, která to celý spískala a celou tuto stavbu si dotáhla až do konce. Ale byla to Alena Havlíčková, která vlastně stála tady s kolegama od pana Mlčocha u naší první stavby Design and Build, u prvních krůčků k BIMu a hlavně ta stavba byla hodnocena na pevnou cenu. Nebyla hodnocena na nejnižší nabídkovou cenu, ale za ty peníze, které jsme dostali do rozpočtu, jsme se snažili získat co nejvíc od každého z těch dodavatelů. Zakázka byla zadaná jednacím řízením s uveřejněním a měla prvky architektonické soutěže. Humanizace pobytových služeb Sokolnice, byla to druhá stavba Design and Buildu, byla zadaná v BIMu, kde jsme zjistili, že ne každý BIM manažer je dobrým partnerem a zrovna na tuto stavbu v rámci BIMu dobře nevzpomínáme. Metodu Design and Build jsme tady zvolili od vydání stavebního povolení, protože bylo málo času kvůli dotacím a potřebovali jsme ten projekt rychle dotáhnout. Zhotovení stavby domovu pro seniory v Hustopečích, zde jsme měli zastaralou projektovou dokumentaci pro realizaci stavby, takže zhotovitel dostal za úkol energeticky hlavně hodně oprášit a ten objekt posunout. Podařilo se nám tady třeba z předpokládané ceny, která byla aktualizovaná dle položkového rozpočtu, udělat výraznou slevu, která je za mě lepší, než bychom soutěžili asi položkový rozpočet.
Sanatorium Pálava je to projekt, který tady zazněl, je to projekt, který jsme před měsícem dokončili. Byl provedený zase od stavebního povolení, kde nám to stavební povolení přineslo hodně velký konzultace. Byl to největší projekt v pozemních stavbách, který ho Moravský kraj zadal. A trošičku jsme se ho báli, protože jsme ho dostali až na realizační fázi, v podstatě všechno nachystaný, ale projekt se podle mě podařil a dotace z Ministerstva zdravotnictví byla velice kloudná s těma komunikace, takže se nám podařilo i udržet opravdu design and build až do konce. Domov se zvláštním režimem Rohatec je to projekt, který se teda bohužel nezrealizoval, ale byl to projekt, kde byla schválená architektonická soutěž, byla schválená Českou komorou architektů a díky tomuto vlastně nabídková cena měla jako váhu 30%. 30% na cenu, zbytek kvalitativní kritéria. A to je to, co si myslím, že často zaznívá, že bychom neměli jako veřejní zadavatelé soutěžit na cenu, ale vstupovali do toho nejen architekti, ale byly tam provozní vazby, byly tam konstrukční a materiálové provedení. Byl to o obrovským týmu odborníků, kteří byli zasazeni do toho hodnocení. A byla tam energetika, protože u nového objektu, který vzniká na 50 let, je to potřeba. Obnova S-centra Hodonín je to objekt, který byl zničen tornádem. Je to jeden z objektů, kde jsme si řekli, že design and build není opravdu vhodný, protože je to rekonstrukce objektu, který je poškozený. Ta míra poškození se velice těžko zjišťovala. Použili jsme na něm BIM. Použili jsme tam poprvý pokus o plný export rozpočtu z modelu, což sebou přineslo nějaké rizika, výhody, nevýhody, ale do budoucna já si myslím, že je to ta správná cesta, kterou bychom měli jít, aby jsme vlastně ty věci automatizovali, robotizovali, aby prostě jsme nespolíhali na chybu projektantů, který nám tady v tomhle vzniknou. Základna letecké záchranné služby vlivem změny v přístupu k provozování letecké záchranné služby tento projekt byl ukončen taky. A zase tady asi to nejdůležitější sdělení je, že nabídková cena byla 50%, zbytek byla odborná úroveň dodavatele, vlastností, schopností manažera akce a stavby vedoucího. Jsou to věci, když hodnotíte rozdíl mezi, tady jsme měli 3 nabídky, těch 3 firm mezi sebou, tak je to diametrální rozdíl, když dostanete kvalitního dodavatele a máte toho nejméně kvalitního, řekněme, nebo toho, který získal nejmenší počet bodů a tím, že to byl design and build, byl tam BIM, tak si myslím, že jsme z Brna vybírali jedny z nejlepších. Výstavba technického zázemí, parkovací stání Bohunice, tady stavbu teďka projektujeme, tlačíme ji ke stavebnímu povolení, kde nabídková cena byla jenom 40% a hodnotili jsme tam i energetickou a technologickou kvalitu řešení, která měla 15%. Byť jsme byli hodně svázaní dotačním titulem, aby ta energetika tam byla v pořádku, ale zrovna tady na dotacích z IROPu a kontrol z Centra regionálního rozvoje docela trpíme, protože to vypadá, že budeme muset tu stavbu bez rozpočtu nakonec celou zrozpočtovat a k tomu, aby jsme získali peníze, tak budeme muset předložit rozpočet, který bude z RTSky. Vůbec nevím, jak to navážeme na milníky, to nám z CDR nikdo není schopný říct zatím. Ale nějak se k tomu dostaneme, možná za rok, za 2, tady budeme dál říkat, jak to jde. Plánované akce Jihomoravského kraje, když vezmu ty největší, které jsme představili na letošní rok, tak u všech vidíte, že jsou v BIMu 2 stavby, ty úplně největší bychom chtěli v Performance Design and Buildu, tak, aby jsme měli možnost prostě hrát o tu energetiku a hrát o ten návrh. Za nás bychom byli rádi i za architektonickou soutěž, ale časově bohužel se do toho nevlezem, že to zadání je opravdu časově náročný a i ty nabídky pro ty dodavatele trvají velice dlouho. Pak vlastně tady zaznělo několikrát, aby jsme si ty služby najímali kvalitní. Já tady mám zakázku, kterou jsme dělali na manažera BIM, kterou vyhrála tady firma DCC v čele s Pepou Žákem.
kde ta nabídková cena opravdu byla 40% a zbytek byly hodnocený jakoby subjektivní kritéria a kvalita té firmy. A to, co získáváme, je velký přínos pro náš kraj a pro všechny moje kolegy, protože nemusí se nic učit, nemusí nic dělat, nebo nemusí nic dělat, musí se vzdělávat a musí s tím chtít dělat. A což chtějí, ale mají tu odbornou pomoc vedle sebe a kdykoliv dostanou to, co potřebují. Akce, který Jihomoravský kraj realizuje, je to každoroční setkání s dodavateli. V letošním roce proběhl již 8. ročník. Představili jsme více jak 100 stavebních akcí nad 4 miliony, který zadával buď Jihomoravský kraj nebo námi zřízený příspěvkový organizace. Máme strategický a odpovědný přístup k zadávání veřejným zakázkám, který je schválený. Snažíme se jim řídit a vždycky mě strašně pobaví, jak se někdo zděsí změnou zákona o zadávání veřejných zakázek, že se tam něco z toho zodpovědného zadávání objeví, ale my už to dávno plníme. Plníme to díl, než já jsem na kraji, takže díl než 6 let. Takže jsme ten zákon předběhli a myslím si, že je to dobře a vřele doporučuji každému zadavateli se nad tímhle zamyslet. No, tohle je jedna z věcí, která mě nejvíc hřeje na té naší práci, že je i velmi oceněná, protože v podstatě kamkoliv pošleme nějakou naši stavbu, tak tam získá nějaké ocenění. A když to není ocenění, že bychom vyhráli někde první místo, tak jsou to různé zvláštní ceny za přístup k realizaci té stavby. A mě to vrací do toho, že to asi děláme dobře. Určitě to děláte dobře, to je také pro nás je ctí, že dneska jste se pochlubili i vašimi zkušenostmi. My se blížíme k závěru tohoto stávajícího panelu, máme tam posledních 8 minut, tak já bych ještě vybral několik dotazů, který přichází z publika. Jeden z těch dotazů bude směřovat na Márii Kopeckou a vlastně on by tak mohl vlastně navázat na to, vy jste zmiňoval, že na Jihomoravském kraji se setkáváte s dodavateli. To je velmi inspirativní praxe, ale samozřejmě většina obcí se tak trochu zdráhá vlastně s tím trhem komunikovat na formě nějakých setkání. A přitom tady existuje institut předběžných tržních konzultací. Proč je málo využívají veřejní investoři? Já si myslím, že bohužel pořád panuje nějaká obava toho, že komunikují s těma dodavateli, jo? Že tam bude vznikat nějaká, nevím, nějaké korupční prostředí nebo nějaká netransparentnost. Slýcháváme tyhle věci dokonce i od některých jako policajtů, pokud s nimi jako jednáme. Takže já si myslím, že je to jednak tahle obava, jednak možno nějaká neskušenost ještě na straně zadavatele. Rozhodně bych jenom chtěla potvrdit, že tahle obava tady být nemusí. Dokonce i ústavní soud jako nedávno judikoval a řekl takovéto známé, prosím, nepřistupujme k tomu tak, že kdo nic nedělá, nic nepokazí. Klidně jako s tím trhem můžeme komunikovat. Ta předběžná tržní konzultace dá zadavatelům skutečně ten kontakt s dodavateli, kteří vědí kolikrát i poradit, jak to jde udělat líp. I jako my to doporučujeme klientům a vlastně vždy z toho máme jenom cenné informace, které pak se využívají dál. Skvěle, děkuji za stručnou a výstižnou odpověď. Na další dotaz bych rovnou zareagoval, když jsme se bavili o tom, co je potřeba u metody Design Build u toho dotačního orgánu, typicky u SFPI. Čím se nahrazuje tedy ten položkový rozpočet? Tak ten položkový rozpočet nahrazujeme takzvanými agregovanými položkami, to znamená oddílovým rozpočtem. Zase, samozřejmě není to bez rozpočtu, tak jenom tak stručně vysvětluji, aby jsme si rozuměli. Není to bez rozpočtu, ale je to opravdu ten oddílový rozpočet. A pak je tady dotaz, který bych směřoval na Evu Mikulovou, jestli můžu poprosit, jak vlastně připravit ten design buildový projekt pro ten trh tak, aby byl atraktivní, aby přilákal kvalitní týmy dodavatelů. A možná, že to je i dobrá otázka potom na Martina Mlčocha. Tak já si myslím, že částečně už to zaznělo v tom předchozím dotazu. Určitě jedna z těch cest je vlastně předběžná tržní konzultace, kdy se vlastně toho trhu zeptám. Respektive je to nějaký prvotní moment, kdy já s tím svým nápadem jako investor přicházím a jdu se zeptat, jestli vlastně je to realizovatelné, jestli je to realistické a co na to ten trh říká.
často se setkáváme u veřejných zadavatelů s tím, že vlastně na tom trhu působí celá řada subjektů od neziskových organizací a tak dále. Zaznívají téma jako cirkularita, využívání lokálních materiálů a podobně. Takže mnozí investoři se velice často nadchnou a například si kladou podmínky, že by rádi využívali materiály z lokálních zdrojů nebo využívali lokálních firem. Takže za nás určitě doporučení je, jděte se první zeptat těch firem, jestli skutečně tento produkt vám dokáží dodat, jestli to je pro ně relevantní a zároveň velice často v rámci té předběžné tržní konzultace se můžou naopak dozvědět o něčem, co je vlastně pro to zadání ani nenapadlo a na základě toho vlastně upravit ty požadavky. A dalším bodem, tak aby vlastně docházelo ke zkvalitnění těch zakázek a toho, jak strukturovat design byl, tak je určitě bych vyzvedla i jako školení vlastního týmu, investování vlastně jak času, tak prostředků a nejedná se jenom o vlastně tým, který se zabývá přípravou té investice, ale určitě je důležité zakomponovat i osoby, které mají dále na starosti třeba zaevidování toho majetku, vlastně ve chvíli, kdy ten projekt je dokončený, osoby, které se zabývají třeba ekonomikou, na obci právníci a tak dále. Protože vlastně je to trochu jiný způsob přípravy té veřejné zakázky i vlastně zakázky jako investičního projektu a je zkrátka nutné podle mého názoru to všem těm aktérům vysvětlovat od samého začátku, ať se na to připraví, protože velice často můžete narazit na nějakou vlastně drobnost, kterou jste mohli jednoduše ošetřit na začátku, ale pak na konci ji třeba složitě ohýbat, protože jste na ní zkrátka zapomněli. A jak by to doplnil Martin Mlčok ze své praxe? Jak udělat atraktivní ten projekt pro trh? Tak za nás vnímáme, že v podstatě dodavatelé během těch soutěží se dívají na to, kolik času třeba mají i úplně jednoduché věci. Kolik času mají na to, aby tu nabídku mohli podat. Pamatujte na to, je to design build. Není to klasický projekt s výkazem výměr, který ti přípraváři dostanou. Možná se podívají do té dokumentace, ale jinak ocení ty položky. Tady opravdu to musí nastudovat ten projekt. Je potřeba jim dát více času na to podání nabídky, což dost často ty zhotovitele, kteří můžou být kvalitní, protože cítí právě tu zodpovědnost a když tam vidí málo času, tuto soutěž prostě hodí do koše. Určitě potvrdím i zkušenost dobrou s předběžnými tržními konzultacemi, kdy nám se pomocí PTKček v podstatě podařilo třeba i to zadání potom jako upravit podle těch názorů, které jsme z toho získali. Takže určitě dobrá volba a určitě za nás ještě bych doplnil čitelné požadavky na toho zhotovitele. To znamená, jak smluvní, nemít tam 2 stránky sankcí a opravdu to mít jako vyvážené ten kontrakt. To si myslím, že je důležité. Na to nejvíc se dívají podle mě stavební firmy. No a z praxe investora Jihomoravského kraje je čím doplnit? Já určitě souhlasím, předběžný tržní konzultace, měl jsem to tam uvedený, někde máme 2 kola předběžných tržních konzultací, délka zadávacího řízení, přesně tak. Design and build vyžaduje 2násobnou délku klidně pro to zadání, aby to ten zhotovitel dokázal nacenit. Myslete na to, to jsou ty časy, které vstupují do toho, že tam není taková úspora časová. No a protože už se blížíme k vyčerpání našeho časového limitu, tak poslední otázku k většímu počtu už se nedostaneme, a to bych směřoval na Josefa Žáka. Týká se přípravy vlastně projektu metodou BIM. Je to nákladnější forma z hlediska obce. Samozřejmě nemají radost z toho, že pokud půjdu do přípravy projektu metodou BIM, o kolik ten projekt bude dražší? Je nákladnější v rámci přípravy projektové dokumentace. Tam ano, ale tam to musí skončit. Tyhle ty peníze se nám musí potom vrátit už v rámci realizace. Jestli chcete konkrétní číslo, tak to zhruba výbá navýšení 5 nebo 10% z ceny projekčních prací. Skvěle, to jsme přesně chtěli slyšet. Já moc děkuji našim hostům tohoto panelu. Bylo to opravdu velmi inspirativní. Je skvělé potkat se vlastně s takhle vyladěnou skupinou, která se velmi dobře doplňuje svými zkušenostmi. Takže já bych teďka rád poděkoval, začnu dámami, rád bych poděkoval Evě Mikulové,
Poděkuju taky Márii Kopecké, Martinu Mlčochovi, Josefu Žákovi a Luboši Věrnému. Děkuji vám, prosím potlesk. No a v tuhle chvíli zase přepřaháme i na našem tady moderátorském postu, takže já děkuji všem řečníkům a budeme se věnovat dalšímu tématu a půjdeme tentokrát do podpory energetických úspor a mne tady vystřídá, ano, už máme, tak přepřaháme to správně, Zuzana Hodková už je tady za mnou, takže budu předávat slovo. Děkuji vám za pozornost.